jedeš, ale já jsem se má teda lepo. Oni to mají. Nestojí pošti, když pošti tam dlouho. Na čáře nestojí, na čáru. Tak co to je za golmana? Hore, však to nejde chytnout. Kam, ne? 1-0. Musíš skočit na jednu stranu nebo na druhou, já jsem to viděl. Jak oni to dělají? My jsme tým, FC. A ty jsi stál u prostě. Jsi se podíval na on. Ale stihl si za to zaregistrovat, ne? Už je pravený? Ale tu musím takový hubu. On ti nechytne. Tak ty jsi bože. Ty jsi se mnou Mamko, to bylo technické. On měl jít doleva nebo doprava, chápeš to? Jenže on stál, jak on zapomněl. Ne, já jsem mu říkal, suchy. Já jsem mu říkal, že jak to pustí, tak jeho tata dostane do držky. No co? Nikdo z vás. On ty, co je? No to je? Živo pinko. Nemáme toho Viktora vlastně. Do kope. Nedošel. Přijde. Přestává nám stadion. Počkej, Ivo nekopal. Ivo nekopal. Do kopeš ty. Ježíši Kriste. No pojď vajíčko, nepadala jako stromu, pojď. Co je, jsem nadal, co? Já nejsem profesionální hráč. Mě po zemi kvůli nebaví, když jak. Můžu zamávat hezky. No. Fanoušci. Já jsem chucalý stát, já to nemůžu hrát pořád jo chytu. Ale to už jenom pivo na zemi, já myslím, že to je to putovní. A je to tam! No, tam vlastně stojí, dobré. Tam on udělal schválně, aby to nebylo znovu. Dva jedna, hoši, dva jedna, jo? Dva jasně. Ještě já musím chytnout na to. Kdo je hodně zhruba? Kdo se poštěpte? To vás jsem se lávek teda. OK. Já jsem poslal do bránky trošku zavřený na obránce. Jo? Ježiš! No ale taťko! Jestli nebudu po tobě nahoru. Říkám, dvě vajíčka.